Dnes uvidíte počítačové sázkové tikety. Ona na to fotbalové mistrovství v Brazílii vsadila celé jmění. Mickey chce ten zápas koupit. Chtěli mě podplatit. Chtěli, aby hrál špatně, abychom prohráli. Vyhrožovali mi. Jak hraje náš člověk? Ještě minutu a miliony jsou naše. Diabolik. The cat that slips through the night. Always on the prowl, never in sight. Diabolik. Diabolik. Šance ve sportu. Beverly Hills, Kalifornie. Do háje. Měl si to vidět, Diaboliku. Skvělé použití technologie na rušení hluku. Bratrstvo tě už dohání. Mini rakety vyhledávající laser. To už tady bylo. Dvakrát. Takže oni chtějí získat Van Gogha. Zase si měl pravdu. To je prostá dedukce. Mickeyin překupník by netvrdil, že má Van Gogha, pokud by se Mickey nechystala nějakého ukrást. A obraz doktora Dejbna, ten je široko daleko nejlepší. Tak dobrá. Ať tě nerozbolí hlava. To se neboj. Nedostal bych se odsud. Takže vlez pod vůz. Hned. Diaboliku, startér motoru je vypnutý. Diaboliku, můžu odpojit motor? Diaboliku, odpověz mi. Budu muset pokračovat sama. Diaboliku! Co? Co? Co to děláš? Nechám je uniknout a chci udělat to samé. Určitě spustili poplašné zařízení. Zapni sledování. Si nechal Mickey odejít s uměleckým dílem za milion dolarů. Dee, nechtěl bys mi k tomu něco říct? Pořádně se drž! Vytáhni okénko! Jak jsi mohl vědět, že přistaneme v bazénu? No, jsme v Beverly Hills. Všichni tu mají bazén. Máme dost vzduchu na to, abys mi to vysvětlil? Během vloupání jsem něco viděl. Ale nemohl jsem ti to říct. Mickey ve skutečnosti nezajímá ten obraz. Vloupání mělo zakrýt něco úplně jiného. Rentgenové snímky, které Dayburn schoval. A Mickey myslí, že stálo za to je ukrást. Proto jsem ji nechal utéct. Jde tu o něco mnohem většího. Aha. Možná ti připadalo romantické, že kradla rentgenové snímky za měsíčního svitu. Mickey a romantika? To asi těžko.
Tam máme dobrou zprávu pro nadšené fanoušky fotbalu. Nejlepší fotbalista Brazílie Hernán, duše celého týmu, bude opravdu hrát tento týden na mezinárodním fotbalovém mistrovství v São Paulo. Mami, bazénu je auto. Las Vegas, Nevada. Tady to je. Šlo to jako po drátku. Teď máte největší bohatství na světě a nikdo vás nedostane. Šéfe, pozor za vámi, podívejte. O, to je jen Raul. Jeden z mých lidí. Počkej. Raul je levák. To není on. Zavolej posily! Co se stalo? Musím říct, že jsem to přehnal. Zaměř na dolní levý kvadrant. Zvětši mi ten obraz. Ještě počítačové sáskové tikety. Vegas, Monte Carlo, Londýn. Ona na to fotbalové mistrovství v Brazílii vsadila celé jmění. A vedl jí k tomu jediný důvod. Fandí sportu? Chce zkusit ten zápas koupit. Už začínám vidět určitou spojitost. Ty snímky, které vzala z Dabenova sejfu. A Daben je čirou náhodou největší sportovní lékař na světě. A léčí ty největší fotbalové hvězdy a ví všechno o jejich stavu před zápasem. To jsou cenné informace, že nás to nenapadlo. São Paulo, Brazílie. Nemám zabalené věci do Brazílie. Vítej v São Paulo, Mickey. Ty sázky, všechno vyřízeno. Ovšem. Peníze jsou v tašce. Tvůj fotbalista je v háji. Výborně, skvěle. Compadre. Mělo mě napadnout, že se do toho nějak zaplete i Panderas. Výborně. Máme co dělat se dvěma členy bratrstva. Čím víc, tím líp, mon cheri. Nemáme ale čas. Mistrovství je zítra. Způsob, jak zjistit, co chystají, je vylákat Mickey z Banderasova bytu. Mickey odejde. Je v Brazílii. Ráda nakupuje. A taky to sluší. Půjdu místo Mickey. Okopíruji snímky a vypadnu. A rychle. Mickey McKenzieová se umí vypořádat s každým. Je naše. Ukaž mi, kdy můžu vyrazit. Počítám asi tak za hodinu. Evo, jdi. Jdu na věc. Pěkný šaty, slečno McKenzieo. Řídit. Jak si přejete? Tak krásná žena by se neměla o takové věci starat. My máme vlastního osobního mechanika, opraví vám auto a já se vám hluboce omluvím u oběda. Jsem tu obchodně, ale i obchodnice musí někdy jíst. Hej, co to je? To nic, strážníku. Snadno jsme tu záležitost vyřešili. Musím to nahlásit, vaše doklady. To nebude nutné, strážníku. Jsem Američanka. Ach, Američanka.
V tom případě musíme podat dvě hlášení. Nechte toho. Právě jdu s tímhle pánem na oběd. Kde je? Jak se zdá, už si utratila všechno, co na tomhle projektu chceme vydělat. Nebuď blázen. Zbude nám přece pár milionů. Asi si tomu přišla na chuť. To se mnou dělají ty nákupy. Ale musím říct, že mám hrozný hlad. Asi se půjdu někam najíst. Hele! Co se to děje? Dost! Jak je to možné? Ale to je ale potěšení vidět. Dvě Micky. Může mi jedna z vás říct, co se tady děje? Ne? Je to podvodnice. Dokážu ti to. Zeptej se jí, jaký máme plán. Víme o tom jenom my dva. No ovšem. A proč nám o tom nepovíš ty? Pust mě, já jsem Micky! Tohle se ale dámy velmi snadno vyřeší. Jedna z vás je buď to Mickyno ztracené dvojče, o čemž vážně pochybuju, nebo má masku. Pojď, pobavíme se. Nezlobte se, řekli mi, že jeden náš člověk pustil dovnitř druhou slečnu McKenzieovu. Vůbec za to nemůžu. Ano, Viktor, právě se snažím to vyřešit. Víš? Snad bych vám mohl pomoci. To je diabolik! Chyťte ho! On vám unikl? Ven! Jděte mi z očí, jděte! Diabolik nás nezastaví. Ale zkusí to. A my oba máme s Diabolikem moc špatné zkušenosti, nebo ne? Tak co? Jen klid. Nemůže udělat vůbec nic, protože on ani ta žena nic neví. Pokud ovšem si o našem plánu nikomu nevyprávěl. Nebo neukazoval ty snímky. Nikomu nevěřím. Nikomu. Ty snímky pořád leží na mém stole. Dobře. Tam budou v bezpečí. Diabolik? Ahoj, Micky. Bolí mě hlava. Neboj. Bolest po tišících lécích tě určitě brzy přejde. To není z prášku! To je z tebe! Čočka na naší mikrokameře zachytila ty snímky. Patří Hernanovi, nejlepšímu fotbalistovi týmu, na jehož prohru Micky vsadila. Jen s ním mohou vyhrát. Vím určitě, na žádném z těch snímků není zraněn. Kdyby Micky věděla, že je raněný, vsadila by na jejich prohru. Ale raněný není. To nedává smysl. Myslím, že jsem to pochopil. Musíme Hernana navštívit. Hernane, musíme s vámi mluvit. Ne, už jste se mě natrápili dost. Dělám, co chcete. Vy nás nechápete. Jsme na straně dobra. Přišli za mnou Banderasovi lidé. Chtěli mě podplatit. Abych hrál špatně a abychom prohráli. Já? Šampion? A prohrát schválně? Poslal jsem je pryč. Vyhrožovali mi. Mně, mojí rodině. Byl jsem nešťastný. Chtěl jsem tehdy před zápasem oznámit, že mám zlomený kotník a že nemůžu hrát. Pak by mě snad nechali na pokoji. Můj přítel, doktor Dayton, mi slíbil pomoc. Udělal rentgen, který dokazoval tu zlomeninu. Ale Micky ukradla snímky dřív, než je mohl Dayton sfalšovat. Ano, mohla dokázat, že nejsem raněný. Po loupeži už nechtěl Drayden riskovat a svůj trik opakovat. Nemám se na co vymluvit. Takže musím hrát.
a musím ten zápas zahodit. Ale proč? Co pak nemůžete celému světu říct pravdu? Ne, mají moji rodinu. Máme půl dne, abychom našli a zachránili Hernanovu rodinu, než začne zápas. A kde začneme? Donutíme Miki, aby nám řekla, kde jsou. Budeme muset trochu čarovat s telefonem. Šla rovnou po tom telefonu. Vytáčí číslo. Kdo je to? To jsem já, Miki. Říkal jsem ti, že máš tohle číslo použít jenom ve vážném případě. Právě jsem unikla Diabolikovi. To ti nestačí. Ta Miki, která zůstala s tebou, byla Eva. Doufám, že jsi jí neprozradil, co máme v úmyslu, nebo jo? Jsem možná šílenec, ale nejsem hlupák. Teď musíme být opatrní. Prověř rukojmí, já pojedu na stadion a Hernana trochu srovnám. Jo, už jedu. Jsou tu čtyři hlídači. A stadion sledují laserové paprsky. Miki právě odchází z budovy, kde zřejmě drží rukojmí. Projdeme si to? Nábojnicové pásy a plastická výbušnina? Mám. Digitální dalekohled? Mám ho před sebou. Světlice s několika hlavněmi? Připravená a nabitá. A na závěr jeden padák se samostatným pohonem a baterií? Je připraven. Bude to jen tak tak. Zápas začíná za pár minut. Já vím. Vezmu si na starost lasery. Ty se musíš postarat o hlídače. Ty jsi na mě hodný. Můžeme? Jako vždycky. Můj poukaz na bohatství. Rukojmí, jsou v pořádku. Jak to vypadá? Jak hraje náš člověk? Ta je poslední. Jdeme. Děkuji vám. Mezinárodního fotbalového mistrovství, největší fotbalové události, necelou minutu a výsledek je nerozhodný. Hlavní Hernán dnes není ve své kůži, přesto ale získává míč a jde do útoku. To je ale nečekaný zvrat. Ještě minutu a ztratí míč dřív, než stačí dát gól. Druhému to získá bod a miliony jsou naše. A co? Co to bylo? Jenom se předvádí. Vzdá to v pravou chvíli. Musí. Jestli tomu věříš, tak jsi větší blázen než já. Dělej, Hernane, dělej! No, no, to není možné. Ale je. Tvrdila jsi mi, že Hernanova rodina je v našich rukou. Když jsem odcházela, tak byla. Tak kdo to sedí na jejich místech? Diabolik. Zase nás dostal. Hmm.
Představ si to, kdyby 100 000 lidí skandovalo tvoje jméno. Drahoušku, o takovou publicitu nestojím a ani ji nepotřebuji. Pro Fox Kids vyrobila DV agentura v roce 2002.